Zdar lidi, tady Doč. Jelikož ne všichni se dívají na konce videí, kde to vždycky říkám, tak to říkám znova a teď a hned na začátku. Přidejte se na Facebook, je nás tam hrozně málo. Jakmile nás tam bude tisícovka, stejně jako na YouTubečku, tak udělám nějakou soutěž o goldy. Samozřejmě ten Facebook, tak tam dávám všechny nový videa, dávám tam nějaký oznámení, nějaký zajímavosti, takže si to nenechte ujít. Pokud chcete, lajkněte, budu moc rád. Pokud ne, lajkněte taky, můžete vyhrát goldy. Tak jo, to je ode mě všechno, zatím se mějte.